A tady se podíváme na takový osvěžující případ ženy 36 let. V podstatě je to variace na ten jednoduchý postup podle pocitu, jak jsem ho publikoval v poslední knížce a jak ho máte taky v článku na webu, na autopatie.cz. Je to případ, kdy na začátku bylo akné, silná vášeň nakupovat, bolest zad, nepravidelný menses, úzkostlivá pečlivost a přílišná potřeba spánku. Čili na první pohled nic tak hroznýho. Nicméně celkově z toho vyplýval silný diskomfort téhle mladé ženy. Brala léta hormonální antikoncepci. Před 11 lety byla na konizaci čípku, odebrali přepážku v děloze, našli polycystická ovária. No a pak se snažila mít dítě a nešlo to. Takže byla na IVF. A po hormonální terapii se právě projevily ty ovariální cysty. Nyní s přítelem chce mít dítě, ale zatím se to nepodařilo. Chodí na gynekologii, nenašli chybu, neví, proč nemá dítě, jí řekli, a nechce brát léky a nechce brát umělý hormony, protože s nimi už jednou udělala zkušenost. Partner má děti, takže v tom to není. Je úzkostlivě pečlivá, chová kočky, psy a koně, má ráda zvířata, pečuje o ně a chce, aby byly šťastná, aby byla šťastná ta zvířata. Partner říká, že to přehání s těmi zvířaty. Hodně přemýšlí, potřebuje se sklidnit a to se jí nedaří. Hodně plánuje, čili málo žije v přítomném okamžiku. Partner je nervózní z toho, jak ona furt přemýšlí. Když jí byly 3 roky, odešla matka a zůstala s otcem, má dobré vztahy, ale s macechou prožívá zrovna velmi šťastnou část života v porovnání. Má teda to akné, ráno jí bolí bederní páteř, když se probudí, musí stát z postele, pak je to už dobrý. Nedávno před létem hodně nepravidelná menses, až 60 dní perioda a nyní je to 31 až 35 dní. Historii má dyslexii, dysgrafii, někdy si plete jména, chce být stále v přírodě, má studené ruce a nohy, u televize se přikrývá dekou, je zimomřivá. No a když si to tak shrnem, tak nic hroznýho. To je celkem zdravá osoba, že jo? No ale tak já jsem jim doporučil pránu 5, 1,5 litru obden 14 dní a pak 3 litry jednou týdně. Říkal jsem si, že 3 litry asi budou akorát, protože je tam ta vitalita vysoká, ale v té době už jsem věděl, že prána 5 je někdy ošidná v tom, že u velmi vitální lidé potřebují jenom nízkou potenci. A když se příliš zvyšuje, tak to začne míjet ten případ. Takže jsem si řekl, radši začneme 1,5 a za 14 dní půjdete o 1 lahev nahoru. A kontrola za 1,5 měsíce. Po 1,5 litru večer návaly horka, nezvyklé, musela se svlíkat i doma, jinak je naopak zimomřivá.
takže se to překulilo úplně na druhou stranu, začala být přehřátá. Pak zvýšila na 3 litry. Prvně si myslela, že nic, den nebo 2, ale pak ležela a bylo jí zle, jako by na ní něco lezlo, jako nějaká chřipka asi. A pak se to vyrovnalo a bylo to dobrý. V té instrukci říkáme, že vždycky 3 dny čekáme a 4. den se rozhodujeme, jestli budeme zvyšovat potenci pro případ, že by se nic nepřihodilo. No. A tady skutečně vidíme, že 1. a 2. den měla chřipkový pocity, čili žádný zlepšení, naopak na fyzické úrovni zhoršení, ale 3. den se to celé vyčistilo. Taky si vzpomněla, když jí bylo takhle na tu chřipku, že bývala v dětství hodně nemocná a takovýhle stavy měla každou chvíli, ale silnější a s horečkama. A takže teď dělá 3 litry jednou týdně. Necítí se dobře psychicky, asi tak stejně, jako než ke mně přišla. Je to stejný. Fyzicky je ale v pohodě. Nic se neděje. Ale někdy se stane, že třeba doma odsekne, jako by byla psychicky rozladěná, ale neděje se nic zvláštního. Nebo se rozčílila a pak se musela uklidňovat. A taky bývá podrážděnější, že průčej reaguje na různé podněty než dřív. No a takový, nevím, jestli to přerůstá až do steku, asi jo. Takže to jsme si řekli mnohokrát na kurzech a je to opakovaná zkušenost mnoha lidí, že někdy první léčebná reakce může být stek u potlačených lidí. Jo? Daleko škodlivější je potlačený vztek než ventilovaný vztek. To celkem každý asi ví. Že? No a ta vitální, když se zvýší vitální síla, no tak se to může krátkodobě, než se ten člověk naučí s tím pracovat, se to může projevovat tímhle způsobem. Ale obhájí si svý zájmy, jo? A to je důležitý. Předtím byla přepečlivá, ale teď není. Nechává věci běžet a netrápí se tou přepečlivostí, to formuluje. Jo? To je velký problém přepečlivých lidí, že prostě jsou neustále štvaný tím, že někde je nějaký prášek, nikdy nic nemůže být dokonalý, že jo? Ani žádný pořádek, takže oni neustále jsou štvaný tou přepečlivostí a furt musí někde něco čistit, opravovat. Někdy to může přerůst úplnou fobii, že jo? To potom chodí k psychiatrovi s tím. No ale tady to nešlo samozřejmě ani zdaleka tak daleko. A taky už nepospíchá tak na nákupy, že nechává to tak jako věci běžet. Tím neříká, že je nepořádná. Nepospíchá nakoupit, že ta vášeň nakupovat oslabila. S tím nakupováním je ten problém, že když se člověk cítí v nepohodě, tak si řekne, no, teď půjdu nakupovat a tím si udělám dobře psychicky, protože jsem viděla tady na internetu ty bezvadný boty nebo ten bezvadný ty hodinky nebo šperk, no cokoliv prostě, jakákoliv věc, která se prezentuje v těch reklamách, tak často vyvolá takovou potřebu, že to chceme. No a zase pak si to koupíme a vidíme, že je to obyčejná věc, taky někde pohodíme a už jsme o tom úplně přesně stejně, jako jsme byli před tím nákupem. Že to vůbec nespěje k tomu většímu komfortu, ale naopak ještě může mít vztek, že to nekoupila zrovna nejlíp a že to hned vedle měli ještě o 10% lacinější a že to vůbec není tak krásný, jak to vypadalo a tak dále. Akné se jí zlepšilo.
Páteř je ráno méně bolívá, takže se to zlepšilo. Nemá tak velkou potřebu spánku o víkendu. Čili vidíme, že vlastně všechny ty symptomy se zlepšily na fyzické úrovni a i na psychický ta velká potřeba spánku. Ona říkala, že musí spát 12 hodin, jinak že se cítí nevyspala. Tak to rozhodně není zdravý spát 12 hodin. Existuje nějaká statistika, kterou jsem četl letos a tam zjistili, že lidi, kteří spějí okolo 7 hodin za den, tak se dožívají výrazně vyššího věku než lidi, kteří spějí 12 hodin za den. Jo, jenom takhle jednoduše to porovnali. Čili skutečně 12 hodin denně znamená, že něco není v pořádku. A že ten spánek pravděpodobně není kvalitní a tak dále. Takže ta silná potřeba spánku se snížila. Ona ji samozřejmě využívala v plné míře jenom o víkendech. Přes všední dny to nebylo možné. Tak jsem řekl, zvyšte to na 4,5 litru jednou týdně, v půl ledna na 6 litrů, a případ, což je asi za měsíc nebo za 2, a v případě horšího účinku se vrátit na 4,5 litru. Jo? Když by kdykoliv při tom zvýšení to vypadalo, že už to není tak komfortní, tak dobrý, a byl tam větší diskomfort naopak, no tak se to zase sníží na tu hladinu, kde to fungovalo dobře, a to ve stejné lahvičce, takže žádný problém zvyšovat. Vždycky můžeme zase snížit. A vždycky ve stejné lahvičce, pokud to nebylo obrovské zvýšení. Jo? Pokud zvyšujeme o nějaký 3 litry maximálně, tak se můžeme kdykoliv vrátit na tu nižší hladinu, pokud bychom se necítili tak komfortně jako předtím. Kontrola za 1,5 měsíce. Dostala se na 6 litrů prána 5, drží, taky říká, že, já to už jsem jí poradil, že ta druhá čakra vlastně není na konci těla, tam, kde se spojují nohy, ale že je vejš, a sice těsně na hraně stytké kosti, na horní hraně stytké kosti, takže takhle ona to dělá teď. A 6 litrů prána 5 měla 2krát, po podání vždy jen do 4 spala, čili poměrně krátce, ale další dny už normálně a na dnešek už spí dobře, spala dobře. Cítí se moc dobře po všech stránkách. Poslední měsíc se víc pozoruje, říká, což je taky dobrý signál. Už jsem upozornil na ty lidi, co běhají po těch supermarketech a vůbec nevědí nic, co se děje. Nejen okolo, ale i v jejich tělech. Oni ani nevědí, co se jim děje v hlavě. Oni jenom koukají na ten displej a čekají, co jim zase ukáže. Jsou úplně mimo. A najednou si zase začíná víc všímat toho, co to její tělo dělá. Svých pocitů, svých přirozených pocitů. Dokonce prvně v životě cítila ovulaci. Líp se jí vstává do práce. Nemusí už spát 12 hodin, stačí 7 až 8 hodin. Kamarádka jí řekla, že z ní vyzařuje klid. Nemá žádné potíže. Nebaví ji už nakupovat. No, tím ten případ skončil s radou opakovat 6,5 litru, postupovat dál podle svých pocitů. Jo? Čili takový obyčejný případ s neobyčejným happy endem.